Takže jo, já vás zdravím tady Jury a já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu to bude, co se někdo mi píše, zdravím toho, kdo mi píše. V dnešním videu to bude, co jsem dostala k Vánocům 2016 a plus nakonec vám řeknu takovou malou storku. Takže jo, první věc, nebo první věci, co tady mám, dvě tady tyto čokolády, jednu tady tuto čokoládu a jednu studentskou pečeť. Samozřejmě žádná reklama. Další věci, co tady mám, je taková šála, mělo by se říct. Potom tady mám jednu čepici a potom tady mám tuhle tu čepici. Takže super, aspoň mi nebude mrznout na hlavu. Další věc, co tady mám, jsou gumičky do vlasů. Potom tu mám sprej od fáčka. Pak mám jako každoročně kalendář, jo, samozřejmě, to patří prostě k Vánocům, dostat kalendář. Potom, co tu mám, jsou nějaký bombóny. A konečně mi letos Ježíšek nadělil ponožky, protože já nevím, jak to máte vy, ale prostě pro mě Vánoce bez ponožek nejsou Vánoce. Takže vlastně doteď pro mě Vánoce nebyly Vánoce, protože mi prostě nikdo nekoupil ponožky. Takže mám tady 6 párů ponožek, takže úplně prostě libovka. Další věc, co tady mám, ještě, to nebudu komentovat. Jo, počkej, vlastně, tady mám ještě jedny ponožky, asi nějak jako by toto. A další věc, co tady mám, je knížka Já YouTuber, potom tu mám Já YouTuber 2 a pak tu mám Já YouTuber 3, takže doufám, že si udělám čas a že to všechno přečtu. Pak tady mám úplně nejvíc věc, mobilní telefon Huawei P8 Lite, protože tam na tom Cubu mi vlastně odešla baterie a potom mi tam odešel Android, takže ten telefon už je nepoužitelný. Měla jsem ho asi 1¾ roku, takže jako toto. Takže mám novej, tady mám no. Jo, mám k tomu i jakože šedý pouzdro, takže je to fajn, jak ten telefon je celý bílej. Říkám, mají ho v černým, stříbrným, ne, já dostanu bílej, ale ne, nakonec jako jsem ráda za tu bílou, protože se mi líbí ta bílá a jak je na tom ještě ten šedý obal, tak je to taky fajn, takže jsem ráda, že to je nakonec ta bílá barva, jo, někdo mi psal, jo, dobrý, fajn. Takže takhle, takže jsem ráda, že za všechny dárky jsem ráda, takže děkuji a potom se vlastně na Štědrý den stalo, nebo takže sedíme si tady na sedačce a všichni si rozbalen vlastně dárky a mamka položila ten vánoční papír k tomu svícnu, takže to trochu chytlo, když má tam dám někam fotku a taťka to naštěstí uhasilo, takže takhle. U nás v prosinci hoří docela často, už někdy před 6 rokama hořelo v kuchyni, ale tak to už bylo, to byla už jako větší škoda, tady to byl nějaký jako malý plamínek a před těma 6 rokama to byla x tisícová škoda, takže takhle, ale tak o tom třeba zase někdy jindy. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak určitě dejte like, protože like mě samozřejmě potěší, sdílejte ho, okomentujte ho a určitě mi napište, co jste dostali vy k Vánocům, jaký dárek vám udělal největší radost, já si vážím samozřejmě úplně všech dárků, doufám, že ty knížky přečtu, čepice super, ponožky taky, takže jo, mějte se a ahoj!